přišli, přijeli, přiletěli a kdo ví jak ještě a odkud jste doklepcovali do Ostravy. Hlavně, že jste ku nám dorazili zdraví a vysmiatí, bo na vysmiaté piščísko se dá odpovědět vysmiatým piščískem a hned by se aj což i vypilo. Jestli jste zdaleka nebo tu stela, či spoza roha, to tu je jedno, bo tu se daleko a blízko měří ináč. Tu jste v ostravském planetariu, jediným na světě, který je v Ostravě. Daleko se tu měří, kaj až doletí světlo za rok a blízko, kaj doletí za 14 dní. A světlo letí horem. Člověk musí letět kvůli vás zdraví pomalší. Jak což i na světě je, tak to lidi vždycky najdu. Vy už jste našli Ostravu a jste tu? Atlantidu ještě furt hledají. Tak vás tu všecky vítáme. Jste tu u nás dobře a dobře se aj čujte.